moje jméno je Ivo Čechman a vítám vás u nejnovějšího videa. V tom se podíváme na téma ze světa decentralizovaných financí a to konkrétně na jednu jedinou decentralizovanou směnárnu. Na Cardano by totiž měla konečně vzniknout první, aspoň jakž takž fungující decentralizovaná směnárna. Ta ponese název SundaeSwap a spuštěna bude již ve čtvrtek 20. ledna. No a i když mám ke Cardano i SundaeSwapu své výhrady, vůbec bych se nedivil, kdyby se se spuštěním pojilo hned několik dost zajímavých příležitostí. A právě to bych vám chtěl zmínit v dnešním videu, celkově vám ukázat to, že ta směnárna vůbec začne existovat. A celkově jsem to vlastně vybral na základě několika vašich dotazů a celkově vysoké obliby Cardana v komunitě CK. A myslím si, že lidi, co sledují Cardano, tak by určitě měli sledovat i spuštění SundaeSwapu. SundaeSwap každopádně přinese, řekl bych, dost typickou Automated Market Maker decentralizovanou směnárnu, což je v současnosti ten nejoblíbenější typ DEXů právě. Jedná se teda o dost podobný produkt, jako nabízí Uniswap, PancakeSwap a další ty nejznámější decentralizované směnárny, akorát teda samozřejmě na Cardanu. Dočkáme se zde tak klasických měnových párů vytvořených na základě půl likvidity, kdy teda samozřejmě půjde i poskytovat likviditu na těchto měnových párech a za to si vydělat úroky. Kdyby vás potom k ovládání decentralizovaných směnáren či k poskytování likvidity zajímalo víc, tak se mrkněte na web Crypto Kingdom, kde v kolonce online workshopy tak najdete workshop na decentralizované směnárny a na farmení kryptoměn a provedu vás tam teda tím, jak můžete ovládat decentralizované směnárny i jak poskytovat likviditu na nich přímo. No a už zítra tak máme přímo workshop na decentralizované směnárny, kde mimo nějakého toho základního ovládání tak budu zmiňovat i svoje strategie, které při obchodování na DEXech používám a tak dále a tak dále. Pojďme se ale podívat na to, jak to spuštění bude teda vůbec vypadat. Tady nejprve začnu současným stavem, kdy web projektu už funguje nějakou dobu a dokonce funguje už i ten jejich DEX, ale stále ještě na testnetu, kdy teda na téhleté stránce tak obchodujete pouze testovací kryptoměny, ne ty s reálnou hodnotou, nejde směnit na jiné burze a tak dále, ale už můžeme vidět, jak to jakž takž bude vypadat. Jinak ale na první pohled ta směnárna teda nabízí ten naprostý základ, který od DEXu čekáme a sama o sobě mi přijde poměrně přehledná. Vidíme tu klasický kolonku swap, kolonku liquidity, na vlastně domácí stránce vidíme ty jednotlivé pool liquidity a tak dále a tak dále. Uvidíme ale, jak to bude vypadat v dobu, co tam přidají konečně ty veškeré další funkce, které máme slíbeny, protože ta nástavba proti normálním DEXům by tam aspoň nějaká být měla, což je určitě zajímavé. Zpátky ale k té první fungující verzi na mainnetu Cardana. No ač tady říkám, že se jedná o fungující verzi, tak je důležité si uvědomit, že se bude stále ještě jednat o beta verzi, takže ještě takovou testovací, ale už mainnet verzi. Ta bude teda docela dost značně ořezaná a navíc ani její výkonnost tak není očekávána jako nějak zvlášť vysoká. Když se tady vrátím k tomu článku na Mediu, tak se tomu věnují zejména tenhle dva odstavce, kdy se jedná o to, proč zvolili beta možnost a jakou rychlost ta jejich decentralizovaná směnárna bude mít. A dočteme se tam třeba o tom, že ještě nebude plně implementováno decentralizované řízení DEXu a poté několik zejména vylepšení spíš nad rámec toho klasického fungování decentralizovaných směnáren. No čím ale doporučuji věnovat opravdu velkou pozornost, tak je právě tenhle ten poslední odstavec o té rychlosti jejich DEXu. Čeká se totiž, že při spuštění SundaeSwapu tak nebude jejich platforma ani blockchain Cardana ještě dostatečně rychlý na to, aby ty transakce procházely opravdu víceméně v reálném čase, jako jsme zvyklí na všemožných zabijacích Ethera a konkurenčních platformových coinech, ke kterým se Cardano rozhodně chce řadit. Dokonce se tu píše až vlastně o hodinových spožděních transakcí a podobných věcech, že můžeme si na nějakou transakci počkat i hodinu a hodiny až dny, což je opravdu šílená doba. No a na druhou stranu slibují, že z pohledu bezpečnosti tak bude vlastně jejich DEX už dosahovat veškerých standardů, konkurence a i přes pomalost transakcí, tak budou všechny vyřízeny férově, dle času zadání a tak dále. Stejně tak by mělo být možné ty transakce, které budou příliš trvat, tak zrušit. To bychom tedy měli k nějakým základům fungování, ke stavu, ve kterém bude ta decentralizovaná směnárna spuštěna. A teďka k těm příležitostem, kdy hnedka tu první, tak můžeme vidět rovnou na ceně Cardana, kdy spousta různých zahraničních prestižních kryptoserverů, těch vlastně úplně největších, jako tady vidíte CoinDesk, tak uvedla spuštění SundaeSwapu za katalyzátor toho posledního asi 10% růstu Cardana, co jsme mohli vidět včera dneska.
Já rozhodně souhlasím s tím, že bude mít spuštění tohle DEXu dopad na cenu Cardana, ale pokud opravdu přijdou ty problémy, které zmiňovaly, tak bych si nebyl úplně jistý, jestli ty dopady budou úplně pozitivní. Myslím si ale, že tak jako tak to bude silný katalyzátor a určitě stojí za to teda sledovat to, jaké dopady na cenu bude mít a myslím si, že příležitosti k obchodování jak shortů, tak longů, tak tam budou. Na druhou stranu to ale máme ještě jeden zajímavý důvod, proč v současnosti Cardana nakoupit, a ten by mohl ty případné problémy trošičku vykrátit. Když se totiž podíváme na možnosti, jak se dá získat ten nový Sunday token, tak jednou z možností je takzvané ISO, tedy Initial Staking Offering. Ten je jednou z těch tří možností, jak si Sunday tokeny vydělat a půjde o podobný proces jako o launch pool s BNBčkem na Binance nebo initial farm offeringy s Cakem na PancakeSwapu, jiných dexech a tak dále. Pokud teda držíte Cardano a budete si chtít vyfarmit nějaké Sunday tokeny, tak se určitě na tenhle tu možnost, která bude přímo na té decentralizované směnárně, jak se na tom mrkněte. Cardano se totiž bude nutné delegovat už mezi vlastně 20. a 25. lednem, a tenhle ten proces se bude opakovat v těch datech, které vidíte zde přímo v kalendáři v tom oficiálním ohlášení spuštění Sunday Swapu. Mimo stakingu potom bude ten si Sunday tokeny možná ještě nakoupit v omezenější možnosti, než trošičku chtěl na začátku, ale už tam nějaké měnové páry budou. A taky tam budou naboostované odměny, budou zvýšeny odměny pro lidi, kteří poskytují likviditu. A na těch vybraných párech si tak za poskytování likvidity odnesete ještě bonusové odměny přímo v těch Sunday tokenech a bude to teda jedna z možností, jeden ze způsobů emise těch nových tokenů, tenhle z té decentralizované směnárny. Jak to ale všechno bude vypadat v praxi, tak se dozvíme až při spuštění. Zatím tu máme akorát napsané nějaké ty první liquidity půly, ve kterých budou každý den rozděleny odměny v 500 000 Sunday tokenů pro poskytovatele liquidity. No a v neposlední řadě potom ještě mimo tady možnosti farmingu, tak pokud by ta směnárna začala trendovat, vše by opravdu fungovalo, nebyly by tam čekačky dva dny na transakce, jako z toho mám opřímně trošičku strach, a dařilo by se teda i obecně Cardanu, tak tam rozhodně se najdou i příležitosti i na úplně alternativních tokenech, které tam budou dostupné, jako to bývá, když začne vždycky trendovat nějaká decentralizovaná směnárna, takže to taky určitě doporučuji sledovat. Proto pokud sledujete Cardano, celkově byste ten Sunday Swap měli podle mě sledovat, i kdybyste jenom řešili třeba cenu Cardana, protože i tohle to může mít docela značný dopad, může se zahltit blockchain, měl tam problémy s velikostí transakcí a podobnými věcmi, takže určitě docela rozhodující věc v nejbližší době okolo Cardana. No a pokud vás decentralizovaným financím zajímá ještě víc, asi spíš zejména mimo Cardano, tak nezapomeňte mrknout na moji DeFi univerzitu, ve které vás s tím zajímavým a lukrativním světem provedu doslova za ručičku a ukážeme si praktické návody na využití víceméně všech těch nejznámějších produktů ze světa decentralizovaných financí. Odkaz dávám do popisku videa a s tím už se pro dnešek loučím, děkuju vám za pozornost a přeju příjemný zbytek večera. Mějte se hezky, ahoj.